gets really mad whenever I ask him, like, I just say, like, yo, is the doc done? As, like, a joke, because he still has, like, a lot more to go. And then, like, sometimes I'll, like, text him, the clock is ticking, and because, like, I want the doc to be done, so let's go bug him. Yo, is the doc done yet? Does it look like it's done, bro? The clock is ticking, John. We don't need any more footage with the f*** you're filming. This is what John's been editing on. I don't know how the f*** to say this without being weird. This is like one of those videos where I have a surprise for you and I like tell you and like I come in here and mess around with you and make fun of you and then I get you something nice. Dneska bude trošku pomalejší video, nemám moc energie, už jsem nespal ty vole 17 hodin. Občas si říkám prostě, proč to dělám, proč se tak namám, proč tak makám. A pak mě dojde, že jsem v Rolls Royce, takže si pořád uvědomuju, čeho jsem dosáhnul a čeho ještě můžu dosáhnout. Nevím, co tady v tomhle video bude, ale určitě bude zajímavý, ty vole. Takže odebírejte, lajkujte, jestli vás tyhle videa baví, a já vám tady budu ukazovat víc ze světa a úspěšných Američanů. Ty vole, to jsou aspoň transitions, ty vole, já tady celý český YouTube carryuju sám, ty vole. Kdo tady se mnou je, ty vole, jenom John, ty vole, dělá takový content. Tak mě aspoň dejte ten like a odběr, kurva, ty vole. Koupil jsem si tady shitty monitor někde ve Walmartu, pojď se mě má dojít někdy příští týden, takže uvidíme, ale teď tady máme menší unboxing. Chicken, let's go. Chicken. Dejte like. Dejte like. A odběr. A drob. A odběr. A odběr. A odběr. A odběr. A odběr. Odběr! Odběr! Já to postavím sám, ty vole, to zvládnu. Vrátek, vrátek, vrátek. No jo, to je aspoň. To je m***ka velká, ty vole. Tak jo, hele, no já tady víš co. Vezmeš, strčíš, pak ti takhle hezky stojí. A dáš si na to. Tady tu ropuchu, ty vole. No normálně ho tam... Ty vole, sekneš. No jo. ASMR. Ten monitor stojí za hovno. Say hovno. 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 TT. What up, boys? Hele, teď mě Jake překvapil, ty vole, s tím komputerem. A má to být nejlepší počítač, co se dá teď sehnat v roce 2020, takže uvidíme, co v tom je. Řeknu vám všechny komponenty a tak, ale teď tady bude trošku takový menší unboxing. Překvapil mě s tím, protože to mělo dojít až tak nějak za 14 dní. A ty vole, teď mě tady řekl, jsem editoval, tam došel do pokoje a řekl, ty vole, něco pro tebe mám, pojď dolů. A máme tady kompo, takže točíme pro jeho kanál a já vám tady dám nějaký snippets a pak se tady pokecáme o tom, co v tom vůbec je, jak to vypadá a tak všechno. Tohle všechno bylo v tomhle boxu, jenom aby nám tam poslali nějaký vole, nějaký takový tři p***nky, ty vole, na to dali takový obrovský box, ty vole. Jsem si myslel, že nám poslali dva ty počítače nakonec, ale tak uvidíme, co je tady v tomhle. Beast Boyovi, Ahojte děcka, klíž pojďte pracovat, tvrdě, tak možná jednoho dne taky dostanete počítač. Kleba. Bro. Tak vidíte, jednoho dne, když budete pracovat takhle jak já, vole, těžce, dlouhý dny, do 3 do rána, tak taky dostanete počítač. Já poškodně těla, týla, s tebě jednou jedna věc, na. Holy shit, bro. Čumte na to, kurva. Počkej, vole, až to zapojím. Ty vole, takhle velká je má postel. Čum, jak je to vysoký, vole. Tady píšou, že to máš prvně napustit vodou, protože tam vodní chlazení. Otevřeme tady tohle. Wow, boys. Ne asi, 3090 RTX-ko.
Ty vole, to pojede, ty vole, akorát nemůžu najít, kde se tady napouští to vodní chlazení, ale jako tady tohle je ono. Jo, asi tady nahoře, že? A jak už víte, tak teď jsme se přestěhovali do Miami, je to náš první měsíc tady, ještě nemáme nějaký house, nebo ještě nic jsme si tady nekoupili, že jsme v takovém Airbnb. Je to jenom dočasný, protože tady trénujeme, to blízko u posilky a tak a tak a tak. Takže tady jsem editoval, tady jsem stříhal ty videa, jo, a normální malinký PC setup, jo, dívejte na to. Je to jako nejlepší notebook, který jsem kdy měl. Na vlogy a takhle všechno úplně super, ale prostě na ty data, se kterými já teď pracuju, tak se nedá vůbec použít. Ale odsud, tady z té mini místnostky, jdem teď sem. Tady jsou všechny ty, ten bordel, jo. Přesouváme se do mýho novýho pokoje, wow. A teď budem tady. Už to je jenom trošku nachystaný. Ten všechno zapojíme, připojíme. A z tohohle se stalo tohle. Takže abyste viděli. Tohle je rozdíl v tom, čem teď pracujeme. Are you ready? Holy shit, dude! Tak jo, tady už jsou 3 hodiny ráno. Já teď tady jenom přesouvám všechny data z externích hard driveů na ty interní, aby se mě už nic neposralo a tak. Takže to bude trvat nějakých 12 hodin. Jdu si lehnout a ráno se zbudíme, jak si řekne něco víc, ale prostě... Ty vole, je to fakt nádhera. What up boys, máme ráno. Já jsem se probral, skočil jsem tady akorát na větší kameru. A jenom jsem tady chtěl říct pár věcí takhle. Za mnou vidíte tady ten beast. Počkej, já tady trošku změním světla, já si myslím, že tohle je lepší. Co si myslíte? A bom, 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 bom. Co? Není to lepší? Hele, já jsem se tady chtěl sednout. Už tady teda počítač jsem včera vyzkoušel, konečně se dá editovat tak nějak normálně. Konečně všechno funguje, nekrešuje to. Vyzkoušel jsem i Cyberpunk. Hele, je to normálně crazy. Ty vole, 256 giga ramek, tam jde fakt vidět. Je to šílený, protože já už jsem jako odmala miloval počítače, ne? Já si pamatuju doteď, jak když mě bylo, já nevím kolik ani, já bych kecal, myslím, že mě bylo třeba tak 10, 11, 12 let, tak jsem dostal takový mini počítač, nebo mini laptop, mini noťásek, na kterém jsem hrával Metin a byl jsem na tom úplně závislej. Já si pamatuju, jak jsem každý den ze základky utíkal ty vole na bus, ne, a už jsem psal kámošům, hele, budu na Metinu za 30 minut, ne, potkej mě tam, vole, u modré, nebo já nevím, jak jsem tomu už říkal. A pak už ten můj malý laptop teda nestíhal, tak jsem ve 14 dostal svůj první herní počítač a Battlefield 3, do které jsem se zamiloval a zjistil jsem, že prostě jde natáčet videa a stříhat záznamy a tak jsem se dostal nějak do editování a tady hraní her a tak všechno. A pak jsem se aj zamiloval do počítačů jako takových a začal jsem dělat takový reviews, ne, a všechno mě to bavilo, jako kupovat si novou grafiku, teď si to doma sám měnit a tak všechno. Udělal jsem tady pár videí, tady třeba tady tohle 30 sekundový. A tady máte jako behind the scenes, jak jsem to celý dělal, ne? Prostě jsem testoval a byl jsem jako curious, jak všechno funguje. Zkoušel jsem blue screen, green screen, ne? A hrozně mě to bavilo. Ale teď nějak jsem se od toho nějak oddálil a už prostě nevím, jako, jaký jsou tady vůbec nový grafiky, nový procesory, jak tady funguje, vole, tady ten cooling, water cooling a tak všechno. Takže
Já už vám tady nemůžu říct, ty vole, má to vole GTX 3090, tohle, toto, tamto. Já vám tady hodím všechny ty specs, co jsou v tom počítači na obrazovku, ať to tady můžete vidět a vy, co tomu víc rozumíte, tak ať se nemusíte ptát. A já vlastně, jak jsem odletěl do Ameriky před 4 rokama, tak do té doby já jsem cvičil, já už jsem cvičil pořádně, každý den 2 hodiny. Ale do té doby jsem pořád strávil prostě 6-7 hodin u počítače. Buď jsem hrál videohry, nebo jsem je stříhal nějaký videa, nebo jsem nahrával na YouTube. A už je to cokoliv, tak prostě jsem strávil hrozně moc času u počítače. A když jsem odletěl do Ameriky, tak to byla taky jedna z takových věcí, která mi hodně pomohla se prostě oddělit od toho počítače a soustředit se na něco jiného, na rozvoj prostě jiných talentů a aktivit. To si myslím, že hodně prostě lidí v Česku se jim to nestane, že prostě tady ty děcka, který vyrůstají u počítačů, tak jsou prostě závislí na těch videohrách. Tak jak jsem byl já, jo, já to nikomu neberu za zlý. A kdybych zůstal v Česku, tak asi hrajou Battlefield 3 a Counter-Strike doteď, jo. Ale je tam hrozně důležitý si uvědomit vlastně u závislých lidí, jestli jsou vůbec závislí, jo. Mě tady všichni kouří, jo, vole, ty e-cigarety, ne a tak. A já jim vždycky říkám, vole, ty jsi na tom kurva závislý. A oni, ne, já můžu přestat, kdy chci, a prostě taky ty klasický keci, že jo. Ale nepřestanou nikdy, jo. Je to prostě to pohodlí toho, že vás to baví a že tím můžete zabít nějaký čas. A že jo, ty jsi prostě vystresovaný, ty vole, máš hodně práce, tak si zapneš, vole, Fortnite nebo CSko, vole, a prostě si jedeš do 4 do rána a konec. Jestli vám prostě videohry nevydělávají peníze a nevidíte v tom budoucnost, tak přestaňte hrát videohry. Myslím si, že to je jedno z nejdůležitějších. Prostě videohry jsou úplně na hovno, pičo, jak to mám říct, vole, jinak. Já prostě nevím, jak to jim mám, vole, říct slušně, kurva. Videohry jsou úplně na hovno, je to ztráta času. Neznám nikoho, kdo by hrál videohry a byl šťastný, ty vole. No prostě, pičo, nehrajte videohry, je to fakt ztráta času, kurva. Strávíte tím, vole, 5 let, vole, nevyděláte si ani korunu, je to úplně zbytečný skill, jako k čemu vám to je, vole, že postavíte, vole, 90, vole, Fortnite. Budete se tam betlit s někým, vole, do 3 do rána, kurva. To úplně k hovnu, ty vole. Jako, jestli vás to baví, tak dobrý, ale prostě můžete dělat něco jiného, můžete se naučit nový skill, který vám aspoň k něčemu bude. Chápeš? Ale vole, já 95% mých kámošů prostě hrajou videohry jako kiva, já to stejně nezměním, takže já to jenom chci dát out there, nemusíte mě poslouchat, ale prostě budete toho litovat, ty vole. Budete toho litovat, že hrajete skutečný videohry jak ty vole, do 5 do rána. Co tady máme dál na rozvrhu, ty vole, neposlal jsem někomu boty, ty pičo. Kurva, hele, nevím, tak před měsícem jsem měl livestream, kde vlastně já jsem se stěhoval z Kalifornie sem do Miami, kde tady jsme teď v tom Airbnb. Stěhoval jsem se a dívám se prostě na svůj šatník, ne, a říkám si, ty pičo, já tady, vole, 90% z těchto věcí nechcu, ne. Takže to můžu rozdat, protože já vždycky, když něco dám na Instagram story, tak mě hnedka všichni píšou, ale můžeš mě to poslat, kde jsi to vzal, kolik to stojí, já to chci a takhle všechno, ne. Jsem si řekl, že budu hodnej, ty vole, na chvilu. Že prostě lidem můžu něco taky dát a být prostě, aby byli prostě lidi spokojení, že? A hovno, vole, to jsem to zase dosral, jsem si zase myslel, že vole, můžu být hodnej chvilu, vole. Hele, rozdal jsem tam tak 5-6 věcí, jo. A řekl jsem na tom streamu, že to bude trvat nějaký týden, jo. Protože já prostě nemůžu si dovolit jít na poštu a nechat tady všeho tohohle, co dělám. Já tady českýmu YouTube a tady tomuhle věnuju třeba maximálně 25 minut denně. A pak jsem tady zase pracuju, jo. Takže já nemám čas jít na poštu a posílat to ty vole 8 z vás a teď prostě komunikovat se všema a tak, jo. Na to není čas, ale zase to není výmluva, jo, ty vole, jako vy dostanete ty výhry, akorát já jsem prostě řekl v tom streamu, že to bude nějaký týden trvat. A tady frajer, ty vole, který vyhrál ty boty, tak hnedka potom, co ten stream skončil, tak já jsem si všechny tady ty výherce hodil jako do svého primary, jo, na Instagramu, já nevím, jak se tam jmenuje, prostě víte, jak máte v DMs, tak tam máte requesty, tak z requestů jsem si je hodil do primary a pak tam máte general. Tak je mám v tom hlavním, kde prostě vidím všechny zprávy, co mě píšou. A tady ten frajer, vole, mě prostě píše asi 80 tisíckrát za hodinu, jo. Já jsem prostě na mobilu a ten frajer. Hele, já jsem vyhrál. Kdy to pošleš? Hele, chceš mu adresu? Hele, já jsem vyhrál. Já jsem vyhrál. Hele, kámo, já jsem vyhrál. Už to poslal. Mám číslo zásilky. Už to poslal. A já si říkám, ty píče, jako jsi normální, vole. Já ti řeknu, že to bude pár týdnů trvat, ty vole. A ty mě napíšeš 80 tisíckrát za hodinu.
Jako normálně to sralo, jo, ty vole, já tam prostě cvičím, ty vole, jsem na ox, vole, a mě tam pořád vyskakují nějaký píčo bublinky, vole, že prostě, jestli už jsem mu to poslal, jo, bylo to asi fakt půl hodiny po tom streamu. Takže jsem si řekl, vole, že na to prostě teď m***am. A já teda pak tady tyhle všechny věci ne, hodím to do krabic, ty vole, řeknu si, dobrý, pošlu to, až budu v Miami, protože prostě teď není čas, zbalili jsme se a všechny hadry a všechny tady ty věci, co lidi vyhráli, jsou v boxu, který jede z Kalifornie do Miami, jo, ještě tady není, vole, já tady ještě nemám žádný hadry, vole, jsem tady v Airbnb, pičo, nemám tady vůbec nic, kurva, mám tady počítač a jsem šťastný, jo, takže tady ty všechny hadry a výhry, vole, jsou někde na nějakým vlaku z Kalifornie do Miami, jo, a tady ten frajer, pičo, mi bude pořád psát, jestli už to kurva vyhrál, vole, jestli už jsem mu to kurva poslal, jako pičo, já nebudu každý den odepisovat, hele ne, ty vole, je to na trainu, vole, z Kalifornie do Miami. Já samozřejmě výhry posílám, tady můžete vidět, jak to všichni, mě to poslal, mě poslal boty, mě poslal tričko, mě poslal merch, takže tady tohle všechno můžete vidět u mého posledního videa, vole, lidi tam psali, jenom tady ten kurva prostě potřeboval, vole, mít nějaký, hele, rady, vole, dej to tam, že Mariánek, vole, krade a neposílá výhry, jsi prostě retard, ty vole, a když si myslíš, že potom, vole, to tady každý den dáváš na své Instagram story, jaký já jsem čurák, snažíš se nabourat mě a celé mé rodině, vole, na sociální sítě a na účty, tak já se na to můžu vysrat, abych ti něco posílal. To je jenom takový vyjádření k tomu, vole, jestli jsem čurák a neposílám výhry, jo. A teda my jsme se přestěhovali z Kalifornie do Miami, jak už všichni víte. Teď jsme tady ještě v tom Airbnb na měsíc a pak se budeme přesouvat. Koupili jsme si tady obrovský sklad a můžete si představit třeba jako nějaký prázdný Tesco, ty vole. A v tom postavíme obrovskou posilovnu s rekreačním centrem, saunama, teď prostě takový wellness centrum, fitko obrovský, prostě bude to crazy, jo. A do toho si tam můžeme postavit, co chceme, takže já tam budu mít obrovskou jako herní editovací místnost, kde budu mít tři tady tyhle počítače. Vlastně tenhle bude můj hlavní editovací, pak si koupím ten stejný, akorát bude herní. A v tom budou jako dvě grafiky a tak všechno. A budou tam mít projektory, ne? A masážní křesla, ty vole, teď popcorn machine, bude tam všechno, takže na to se hrozně těším. To bude asi tak cca za měsíc, kdy budeme stavět tady ty nové věci, tady ty nové pokoje a tak všechno a budeme se stěhovat do našeho jako už pravýho baráku, ale hrozně se těším, až budeme otevřen tady ten gym a budeme tam prostě trénovat, spat, ty vole, budeme tam mít takový man cave. Bude to zajímavý, tenhle rok bude určitě drsnej, takže se těšte na nový videa a dávejte odběr, hrozně mě to pomáhá, když prostě já tady vidím, že vás to baví, že je tam 50 000 lajků a že odebíráte, sdílíte, tak mě to prostě namotivuje točit víc a víc a víc. Takže já si toho vážím, ty vole, a hele, jak vám tady Jake na začátku videa řekl? Když budete pracovat tvrdě, tak možná jednoho dne taky dostanete počítač.